To nevadí. No, Hele, dva roky kráčí, prosím tě, co tak projekt. vysvětli mi, co, o co kráčí, co ty to děláš. No, je to v podstatě myšlenka sdílení věcí. To znamená, že množstvo věcí, které doma máme, potřebujeme občas, ale tím, že ich občas potřebujeme, boli jsme nuteni si ich někdy v minulosti koupit. Jo, jo, jo. A dneska, respektive ono to fungovalo aj dávnejšie, že si si niečo požičal od rodiny, od priateľov a skrátka si to využil, následne si to vrátil. Tak dneska sa tá doba trošku odsudzila a tí ľudia to takto moc nevyužívajú. Pamätáš si za minulého režimu, si zbehol k susede po vajíčka, ramuku a podobne, ale dneska nie. Ja som akurát minulý rok zažil zaujímavú skúsenosť, sa mi chladnička pokazila, tak 3 dni som bol nasťahovaný u susedy a klopal ráno na obed večer, raňajky obed večeru, čo som si nosil. No a mňa napadlo spraviť v podstate priestor na webe, kde by ľudia, ktorí sa stotožňujú s touto myšlienkou, vlastne si vytvorili priestor, profil a ponúkli to, čo majú k dispozícii ostatným. Mm-hmm. Zadarmo, alebo za drobný poplatok, za nejakú protihodnotu. A tým pádom na tej druhej strane by boli ľudia, ktorí tú vec potrebujú občas, ale nemusia ju kupovať. Lebo dneska, keď niečo potrebuješ, tak buď si to kúpiš, alebo požičaš. A tých vecí sa dá požičať len pár. Ale ak potrebuješ mlinček na mak, tak si ho nepožičaš. Jasne. A hlavne, jak mi to, že pro mňa je to hodne tyhle ty projekty o návratu k tý lidskosti přirozenosti, ktorou my sme tady měli do roku 80. Do roku 89. Mám jako velkou výhodu. Já jsem se, že jo, vlastně, jak jsme se na sebe dostali, já jsem se natchnul, aspoň si takhle to pamatuju. Nevím ani, jak se jmenovala ta Australanka, která tady... Rachel Botsman, přesně, jakože sharing economy, že jo. A my máme tu zkušenost z home exchange, že prostě měli jsme byt, který jsme vyměňovali s lidma. A teď, když já jsem slyšel, že to prostě jako někdo řeší na světový úrovni, že to prostě jako je fakt téma a že vzniká spousta projektů, tak jsem se pak natchnul, když jsem zjistil, že na Slovensku a v Čechách to taky někdo dělá. Že najednou nemusíš si kupovat svoji sekačku, jak trotl vlastně v lajně. Teďka jsme byli u kamarádů, chatařská oblast, 20 chat a 20 sekaček. A 20, a nevím, jestli... To už by mohli zaměstnávat i opravára jedného. To je, uvědom si, to je prostě jako, že sekačka, kolikrát to použiješ do roka? No věcko. Třikrát posekáš trávu. A pak ještě, sekačka OK, jo. Ale pak vidíš takový ty, já nevím, jak se jmenuje, když je... Vzdušňovače. Ne, no tak to mě vůbec ani nenapadlo, to je takový přesně pro vzdušních jednou. V zimě. Když je vysoký sníh, fréza, tak prostě jako najednou to tam vidíš u těch lidí, že oni mají tohleto v těch svých jako stodola. A 5 rokov to vytěhne. A to je prostě úplně jako, že si řekneš, jak je možné, že jsme se nechali dostat do stavu, kdy ty si myslíš, že musíš vlastnit tu věc. Víš, že prostě jak to, že neumíme už zaťukat na dveře. Ty o tom pěkně hovoríš, o toho, že aj ten rebrík, jak si tam nakreslil, že někdo jsme, někdo musíme být, že si vytváráme vecami, které vlastníme, takovou nějakou, jako dáváme o sobě vědět, že jsme někdo, ale přitom to je jedna věc. Vlastně je podstatné. Já myslím, že jedna věc je, že vlastníš, seš, to je jako jasná, myslím, rovnice, ale pak je to taky jako, že jak my jsme byli nucený do té kolektivizace za sociku, že jo, prostě jako musíme všichni spolu a tohleto. A tak si teďka myslím, že se ještě nemůžeme nabažit pořádně toho soukromí a té možnosti si to všechno užít a moje, že jo, tedy radikální hedonismus, prostě neomezené sobectví. Se mi strašně líbí Erich Fromm, že jo, dva principy, na kterých stojí náš systém, radikální hedonismus a neomezené sobectví. Víš, jakože si to fakt užít a já, jenom já, moje potřeby, ty, tvoje, to si vyřeš ty, že jo. Víš co, žijeme ve svobodné společnosti a svobodná společnost pro většinu z nás je individualismus. Prostě sám zavřený na svý chatě, ve svým bytě a svý věci. Že jo? Hodně o věci. A právě tato historická zkušenost má dost velký vplyv na to, ako přijímají lidé na Slovensku a v Čechách tuto myšlenku. Je to diametrálně odlišné. Že jsou otevřenější než právě třeba v Austrálii? Právě naopak. Ja sledujem nejaké tie zahraničné projekty a budem za chvíľku o tom aj rozprávať. Je asi 5800 rôznych projektov, ktoré sa venujú share economy, čiže to sú obrovské kvanta. A v strednej Európe mŕtvo, v západnej Európe pár projektov, čiže je toho strašne málo. Počkej, v západnej Európe málo taky? Aj v západnej Európe je toho pomerne to? Málo. Najviac je to Spojené štáty, Veľká Británia, možná Austrália, Japonsko a dokonca v Ázii vznikajú nejaké veci. Ale chcel som spomenúť to, že
tak jak si to ty povedal, my ešte nie sme nabažení tým takým vlastníctvom, jo, že, to bylo, že máme to 20 rokov, že si môžeme niečo pomaličky dovoliť, takže potrebujeme uspokojiť túto potrebu, preto aj ľudia na to reagujú podstatne inač ako v zahraničí. V zahraničí väčšina týchto projektov funguje tak, že to sú klasické business modelové a projekty, kde skrátka ľudia požičiavajú veci a pýtajú za to nejakú hodnotu a ten prevádzkovateľ si bere čas peňazí ako jasne. Zisk. A na podiv, aspoň teda z mojej skúsenosti po tej 1,5 skoro ročnej prevádzke, väčšina ľudí u nás je ochotná požičiavať zadarmo. Že ak už teda sú ochotní ako sa podeliť s niekým o niečo, tak za to nič nechcú. Zazerav, jak sa to bude dál vyvíjet, čoveče, tohleto. Že mě nadchlo u tý Rachel vlastne uvědomění, že pro mě, a teď vy to máte na Slovensku jiný, vy to máte v tomhle smyslu, myslím, lepší, mi přijde, aspoň jak já chápu Slováky naturelem, tak Čech je hodně jakože prosportuje do toho svého bytu a máme hrozně velký problém zaťukat na souseda, pozoruju já u nás v Čechách. A teď ty, když máš nějakou webovou aplikaci, která ti pomůže uvědomit si, co ti ten druhý člověk nabízí, tak tam už to prostě jako tu práci udělá za tebe, to klepání. No, odpadne ten strach a to mě pojmenovala tenkrát ta Rachel. Jsem říkal, jo, tyjo, teď to je přesně to, že i v tom anonymním velkoměstě ty máš najednou princip fungování té vesničky, kde prostě jako vidíš jeden druhýmu do chalupy a nemáš problém zaklepat, protože to tak bylo vždycky. Uh-huh. To se mi na tom strašně líbí a proto tomu věřím a fandím a musíme tomu nějak pomoct, aby se ty věci i u nás rozjeli. Já jsem přesvědčený o tom, že to je vlastně len otázka času. To je. Druhá věc je, že či nesplním svou historickou úlohu v tom smyslu, že ano, byl prvý a někde bude poznámka o něm a to je všechno. Jestli o to jde, hele. Ano, ale já jsem akurát před dvoma dňami čítal nějaký rozhovor nějakého stratega z automobilového priemyslu a dneska už sa fabriky automobilové pripravujú na to, že nebudú vyrábať auto, pretože sa budú predávať, ale pretože sa budú požičiavať. Mm-hmm. Čiže tam už sa predpokladá, že nebudeš vlastniť auto, ale len si ho požičiaš v momente, kedy ho potrebuješ a to bude využívať niekoľko ľudí. V Brne máte car sharing, niekoľko rokov tam funguje. Na Slovensku ešte není nic? Na Slovensku nič také není. Skvělý, že máme ten príklad aspoň, auto na púl. Tak, auto na púl. A ja keď som zakladal od komunity, tak som predpokladal, že tak do roka by sa tam mohlo objaviť nejaké prvé auto. No. V Čechách zatiaľ nemáme nikoho s autom, ale na Slovensku ich je tuším 8 a už tam máme už aj bager. Už jo? Fakt? Hezký. Máme veľký bager tam. Gratulace, to je pěkný. To je skvělý. Ještě přijde hrozně důležitý bavit se o tom, že máš vlastně dva způsoby, jako možná je to příliš filozofický na tuhle debatu, ale že jsou dva způsoby, jak žít, jak prostě přistoupit k tomu, co máme, že jo, ten život. Že můžeš prostě buď to bejt, anebo mít. Alebo mít. Že jo, prostě vlastnit. A že taky dneska o tom snažil mluvit, jo, že prostě určitý věci potřebuješ a po určitých věcech toužíš a že ten náš systém hodně staví na tom, na přivést nás k tomu, aby jsme toužili, aby jsme kupovali. A myslím si, že když se jakoby podíváš za tu šlupku té reklamní komunikace a mediální, tak prostě pochopíš, že to nepotřebuješ, ty vado, jako proč bys měl kupovat zase nějakou další sekačku. Ta sekačka mi přijde totiž jako největší absurdita. Že ta Rachel mluvila o těch vrtačkách. Vrtačka, že? Prostě, to si pamatuju. Jaký je ten absurdní... 15 minut počas životnosti vrtačky, že ho využiješ na 15 minut. Prostě 15 minut, tak prostě tam ti to dojde, jak absurdní to je. Prostě u spousty věcí se podíváš na veškerý svůj majetek, kdyby si ho taky možná někde dával, ne? Nebo psal. Ano, já jsem k tomu písal tuším blog. Tam som mal pocit, som uvádzal, že som si dal tú prácu a spočítal som si taký ten hnutelný majetok svoj, že koľko je v tom peňazí a tuším pri 6 000 eur som radšej prestal počítať, lebo som si uvedomil, že množstvo vecí, ktoré naozaj raz za čas potrebujem, tak mi tam ležia, zavádzajú, zaberajú miesto, stačil by mi menší životný priestor, nižšie náklady a pritom ako mi to viaže peniaze. Tú hodnotu to už dávno nemá, stratilo túto hodnotu, ale ja to tam stále suším, lebo vtedy ma to stálo veľa peňazí. A to je jako pro mě, vzhledem k tématu, kterým já se zabývám, kolik lidí chodí do práce, ke který nemají vztah, především proto, aby si vydělali peníze, za který si pak kupují tyhle ty věci, který v zásadě, když se nad tím opravdu zamyslíš, zastavíš se, tak zjistíš, že opravdu nepotřebuješ. Že po nich toužíš, protože druhý tě berou a je to pohodlný. Hodně lidí, tak možná taky slyší, že ten
Je nepohodlný zaťukat na souseda, že jo? Nebo koukat někde nějaký stránky a tam prostě se domlouvat. Ľudia neradi bývají odmítnutí a musí něco spravit navyše. A dnešná doba je strašně rychlá, tím pádem je to pohodlnější pro něj si to koupit. Ale ještě důležitá, taky přemýšlím, že máš buď to dva druhy vztahů, jo? Že máš prostě takový ty lidský, jako v rodině, jako když chodíš do nějakého klubu, jako nevím, v neziskovkách, takový to, kdy si prostě věříš a tak nějak děláme jeden pro druhýho něco, jo? Že prostě doma, jo? Prostě manželka ti uvaří a ty ji prostě neplatíš. Že jo, víš co myslím. Ano. A ty zase jako děláš svůj díl, jako, že prostě to spolu... Ale ani to nevnímáš jako protislužbu, alebo něco podobné, zkrátka automaticky. Je to prostě automatický, přirozený. Tak, a takhle to prostě jako by vždycky bylo, že jo, v těch komunitách, že tam byly ty nepeněžní vztahy. A teď najednou, kolik, jaký díl našich životů my jsme vyměnili za prostě to nakupování. Víš, jako, že už to není jako, že já udělám pro tebe tohle, ty tohle. To, co bývalo prostě přirozený, úplně normální, tak najednou prostě si to jdeme koupit. A přijde mi důležitý uvědomit si, že to je jako jeden svět a druhý svět, že prostě můžeme si ty věci nakupovat, péče o starý, jo, prostě ty prostě makáš, nestíháš, tak prostě si koupíš senior house pro rodiče starý, že jo, nebo školku pro děti, nebo nějakou chůvu, nebo já nevím co všechno. A teď, protože nestíháš, že jo, a teď jak nestíháš, prostě musíš dělat víc a víc a furt děláš, až prostě úplně jako... Člověk se zacyklí. Zacyklí. Já mám, aspoň teda vnímám to jako obrovskou šancu a výhodu, že já jsem tě poznal podstatně skôr, ako jsme mali možnost se stretnout a sledoval jsem tě tvoje aktivity a tiež jsem se v tom tak nějak šťúral a snažil se zjít na to, že tak cítil jsem nějakou vnútornou vlastnou nespokojnost a narazil jsem někde na nějakou knížku alebo výťažok nějaké zdravotnej sestry, ktorá sa starala o ľudí, ktorí už umírali v špitali. Jo, jasne. A ona tam spísala nejaké také, že čo najviac smutu, hej. No a keď som si uvedomil v podstate tie veci a mal som možnosť ich uvedomiť v tomto veku, tak chvála Pánu Bohu, že keď budem hodnotiť niekedy pred Já si ale si nebudu mít podobný lítosti. Ano. Víš, že jedna věc je, že víme, ale... Aj ta doba zohrává strašně veľa, že... Ta doba tě strhává. Čo je dneska žiadané, bežné a podobně, před 100 rokmi bylo nepredstavitelné a kto ví, čo bude za 20 rokov. Ta doba jde strašně rychle. No jasně. No super. No, tak jo. Tak děkuji, že to děláš. Moc děkuji. A doufám, že se nám to... Protože já chápu, že na Slovensku to fičí docela. Tam to celkom jde. A že v Čechách, Je to slabší. Je to... Ako, není tu nikdo, kdo by to dostával do povedomia, do médií a z toho Slovenska sa mi to podstatně ťažšie komunikuje. Takže zhruba jedna ku trom je to Čechy, Slovensko. A ještě mi ale, Marianne, řekni heart.net. V čem je tohle jiný? Aký rozdíl? No, nebo čím se to doplňuje třeba? Ak mám teda úplně presné informace, tak Libor Malý má vlastně projekt, který umožňuje takovou vzájemnou pomoc mezi lidmi v komunitách. Od komunity je trošku jiné v tom smere, že ono vzniklo naozaj jako projekt, který umožní lidem sdílet, šerovat svoje věci nějaké běžné potřeby. Dlho to netrvalo a lidé sami povedali užívatelia, že chcú, aby si tam mohli aj služby poskytovať. Čiže nakoniec sa tam aj toto doplnilo. Jasne. Ale ten zásadný rozdiel je v tom, že majú možnosť, či chcú tú vec alebo službu poskytnúť niekomu inému zadarmo alebo za peniaze. Rozumiem. Čiže môžu si na tom aj zarobiť. A len v krátkosti by som spomenul niektoré projekty v zahraničí, v Amerike. Samozrejme, je to najrozšírenejšie. Tak tam sú desiatky, ak nie stovky ľudí v jednotlivých mestách, ktorí sa tým živia. Čiže to zase je také trochu preklenutie s tou témou, ktorú máš ty, že živiť sa tým, čo ťa baví. Super. Šetriť čas na vlastne nejaké aktivity. A v New Yorku vznikol projekt Skillshare a jo? Chalani naučme sa. To začali robiť v Čechách. A tam v tom New Yorku sa množstvo ľudí tým živí, že vyloženie odišli z práce a začali sa živiť tým, že učia iných to, čo je ich vášňou, čo milujú. No alebo... To je, môžou to dělat i přes tebe, jak si říkal, že nabízejí lidi přes ano, to služby? Ano. Super. Ale v zásadě, co se týče věcí, tak ty, jestli to chápu správně, tak ty se prostě podíváš, co máš doma. Vrtačka, moje oblíbená sekačka, talíře, motorka, kolo, a auto, cokoliv a prostě nahraješ, že to prostě jsi ochotný půjčit. Je to k dispozici. Za peníze nebo zadarmo.
No. Príde niekto iný, pozrie si, že niečo potrebuje, zadá si do vyhľadávača, zobrazí sa mu, čo má k dispozícii. Ak to tam není, nahrá inzerát, že toto potrebuje, ten sa automaticky rozošle ľuďom v jeho okolí a oni mu to môžu požiť. Ježiš, to je prima. Že pro spoustu lidí to může být jeden z prvních kroků, jak se pustit do práce, která je zajímá, protože tady si můžou vydělat nějaký třeba malý peníze ze začátku. Tak, můžu chodit do práce a popri to můžu také nějaké to, nazvem to podnikatelské cítění, tam jako snažit se predat, ponuknout tam něco tým lidem. Ponuknu tu svoju hodnotu pre tú komunitu a tá je ochotná zaplatiť, pokiaľ naozaj ponúkneš niečo, čo potrebujú. To víš, že jo. Tak jestli ja ti niečo dám, tak bys mi měl dát něco naspátek, že jo? A teď, když nemáme nic, co bys mi dal, tak mi dáš peníze tak, třeba. Tak. Přesně. No jasně, tam je jako vlastně síla důvodů, proč do toho jít, že jo? Prostě jsou lidi, kteří už nechtějí konzumovat, že jo? Tak prostě do toho jdou. Jsou lidi, kteří to může budovat tu komunitu, vztahy, že ti to pomůže prostě se potkat s novýma lidma. Ano, těch motivů je tam několik a každý ekologický, sociální a tak dále, je tam množstvo. A napadá ma další, tuším, minulý týden jsem to postoval na Facebooku. Od budúceho januára, ledna, tuším, u vás končí dvojročná záručná doba, že? No. Ďalší dôvod, lebo dneska máš dvojročnú záručnú dobu a ďalší deň sa ti to pokazí, lebo no, vy máte také krásne slovo, že kurvítko, že ti to prestane fungovať v určitom momente. Takže ako náhle padne tá dvojročná záručná doba, tak zase tie veci sa môžu podstatne skôr kaziť. A aký to má význam kúpiť si vec, ktorú použijem dvakrát? No, lebo ju potrebujem raz do roka. To mi povídej, to mi řekni, jaký to má význam, to je ono. Ale moc se mi líbí, to jsem tam nezahlíd, že to fakt může být jeden z prvních kroků, jak se prostě vydat vlastní cestou. To je pěkný. A přál bych si, kdyby se to prostě rozjelo. No. Tak tomu pomožte. Pomožme tomu. Děkuju. A děkuju, že jsme to konečně probrali. A já děkuju. Tak jo. Čau. Ahoj.